No ahoj, já vás vítám u nového kytkového videa. V dnešním videu si probereme další pokojovou rostlinu a tou pokojovkou bude, jak se jí u nás mylně říká, africká fialka. Správný název této rostlinky je Saint Paulie, nebo taky jonátka africká, nebo taky kapská či usambarská fialka. No a jako první se hned vrhneme na místo pěstování, kde tu krásku můžeme pěstovat. Protože pochází tato fialka z africké džungle, tak si ji nejlépe bude dařit v rozptýleném světle, nejlépe na severním nebo severozápadním okně. Pokud byste tuto fialku začali pěstovat na přímém slunci, tak se stane, že se jí spálí listy, které začnou žloutnout a posléze vám odejde celá pryč. Tyhle fialky jsou taky trošku náchylnější na teploty. Možná byste si řekli, že když je tohle rostlinka z Afriky, takže je to teplomilná rostlinka, což je sice pravda, ale teplomilná je za předpokladu, pokud ji dokážeme v bytě dopřát opravdu hodně vysokou teplotu vzduchu. Pokud tu teplotu dopřát jí nedokážeme, což většinou v bytech ve městech nedokážeme, tak je nejlepší teplota pro ní 16 až 18 stupňů Celsia. Co se týče zálivky, tak zálivka u afrických fialek by měla být opravdu hodně hojná. Prakticky by nikdy neměl přeschnout kořenový bal, pořád by měl být bal stále mírně vlhký, ale pozor, nesmí být přemokřený. Tak je důležitý způsob, jak africkou fialku zalévat. Nikdy ji nezaléváme z hora. Africká fialka to nesnáší, nikdy nesmí přijít voda na listy ani do té růžice, ze který roste, protože vám začnou ty stonkové stopky zahnívat a ta fialka prohníje celá. Fialky tedy zaléváme dospod do misky. Co se týče hnojení, tak přihnojujeme pouze na jaře a na podzim. Můžeme použít klasický hnojivo na pokojové rostliny, ale pozor, vždycky polovičním množstvím hnojiva, než je uvedeno na obale pro ostatní rostliny. Ty africké fialky to hnojivo nemají úplně v lásce, takže vždycky poloviční dávkou. Co se týče přesazování fialek, tak fialky bychom měli přesazovat na jaře, a to pouze tehdy, když jí malý ten květináč, ve kterém roste. Pozor taky, většinou si tu fialku koupíme právě v takovémhle květináčku. Ten květináč je pro ní dost nevhodný, protože tyhle fialky mají spíš než do hloubky kořeny, tak je mají po povrchu a do široka. Takže doporučuji ty fialky pěstovat spíš v nádobách, které mají tvar misky, takže nějakou žardinku. No a co se týče rozmnožování, tak v profesionálních podmínkách se tyhle fialky množí semeny. Bohužel toho nejsme úplně schopní docílit doma. Doma si ale můžeme africkou fialku rozmnožit pomocí buď dělení trsů, anebo taky pomocí listových hřízků, kdy my si vezmeme takhle jeden ten lístek, necháme ho zaschnout a ten lístek posléze vložíme do substrátu. Dobře uděláte, když ten listový řízek buď vložíte do substrátu s namíchaným pískem, anebo přímo do písku. Ten substrát nebo ten písek vám nikdy nesmí proschnout a nejlépe uděláte, když ne takhle to tam píchnete, ale takhle do šika. To znamená, že ta nová rostlinka začne vyrůstat takhle hezky z toho lístku nahoru a vy, až si ji vyndáte zakořeněnou a budete si ji chtít přesadit z toho písku, tak ji hezky vyjmete, ten lístek odpadne a máte krásnou novou samostatnou rostlinu. No a to by bylo celý video o tady těch afrických kráskách. Dejte mi do komentáře vědět, jak se vám tohle video líbilo. Jestli africké fialky pěstujete, taky budu strašně moc rád za každý odběr, protože spoustu z vás mě stále ještě neodebírá. A taky nezapomeňte, že mám svůj web a svůj e-shop www.honziklací.cz. Odkazy najdete dole v popisku videa. No a teď už je to ode mě opravdu všechno, mějte se krásně a páčko.